Tak jsme tady. Co navrhuješ, Pucová? Hele, tamhle to asi bude číp těch inspektorů. Jo, značka by seděla. No jo, ale jak se dostaneme dovnitř? No to nevím. Pokus se to nějak otevřít. Hele, Pucová. Už jsi otevřel to auto? Ještě ne, pracuju na tom. Ten jeep byl odemčený. Krásný zelený jeep. Tak jsem to auto otevřel. Nebylo to tak těžký. Bylo odemčený. No výborně. Tak já si do toho auta za chvilku vlezu. Hele, nechtěla bys jsi už vlíz do toho auta? Hele, nehoj mě, jo. Hned tam vlezu. Sakra, ulítlo mi to. Nějaký mechanismus, Bůh ví, k čemu to je. Hele, nech být tu kliku. No jo. Dobrý den. Dobrý. Dneska je tu docela klídek, co? Jo, pohoda. Ale nemysli si. Někdy je tu frmol, to bys koukal. Večer jsem pak udřenej, jako pes. Co to může být za námahu? Občas dát někomu razítko. Razítko? To je až to poslední. Napřed musím zkontrolovat, jestli má takovej člověk vůbec pověření pro vstup do Iráku. Pak následuje opravdu velmi důkladná prohlídka a nakonec musím zvednout tady tu železnou závoru. No, to se fakt docela nadřete. Já se ale nadřu taky, to si nemyslete. Zrovna teď mi vyplivlo auto, šunka jedna stará, a já bych ho potřeboval nahodit. Myslíte si, že byste mohl na chvíli postrádat tu kliku? V žádném případě, ani na chvíli. V žádném případě je možná a možná je jo. Takže půjčíte, ne? Ty jsi mi nerozuměl, nevěřící pse? Ale jo, rozuměl. Chcete mi půjčit kliku? Dobře, vidím, že to nejde po dobrém. Takže po zlém. Vem si tu kliku a ať už tě tu nevidím. Alan Antin Kalab! Co jste říkal? To si radši nepřej vědět, nevěřící pse. A už zmiz! Hele, šéfe, a co kdybych třeba příkladně já chtěl přejít přes váš přechod a dostat se do Iráku? Proč ne? Jestli máš pověření podepsané Sadámem Husajnem a jsi inspektor OSN, pak tě se skřípajícími zuby pustím. Pokud nemáš, jsi jen prašivý nevěřící pes a o takové nemáme v Iráku zájem. Pověření. Kam pak se jenom podělo? Nevadí, však já ho najdu. Dobrý den, jak se máte? Děkuji za optání, jde to. Pěkná ventilace. Na to, že jsme ve třetím světě. Dobrý den, já... Okamžitě vypadněte, tady nemáte co dělat. Vypadněte, nebo po vás hodím botu. Tak pardon, už jdu. Koukám, že si to tu docela užíváte. A proč bych jako neměl? Sezóna v plným proudu, barák plnej, fajfka dobře táhne. Co chtít víc?
A myslíte, že byste mi mohl tu fajfku půjčit? Taky bych rád byl v klidu. Tomu rád věřím, ale fajfka a kůň se nepůjčuje. Koukám, že Mucová je už v autě. Tak jak to vypadá? Našla si něco? Doklady asi mají u sebe, v autě nejsou. Budeš je muset sehnat, jinak se přes tu hranici nedostaneme, Pankráci. Tak jo, a co ty? Já zatím počkám v autě. Nějak nejde nastartovat. Trochu si s tím pohraju a uvidíme. Jdu na to. Hele, Mucová. Už jsi zajistil ten přechod přes hranice? A co ty? Už se ti podařilo nastartovat auto, když jsi tak chytrá? Hele, nebuď drzej a jdi makat. To je teda dobrý. Vysouvací střecha, tomu říkám přepich. To jsem viděl jednou v Bulharsku. Balonek zůstal pod střechou. Teď jak ho dostat dolů? Už jsem to zkoušel několikrát, nikdy se mi to nepodařilo. Už vás nějakou dobu pozoruju. A říkám si, kdy bude ten chlap mít dost? Dost jako čeho? No, kdy už se na vás to kouření opia začne nějak projevovat. Ale ty bys měl rozesmál. Opium kouří celá naše rodina. Já od svých 6 let a nikdy jsem, jak ty říkáš, neměl dost. Jen dědeček, dej mu hlách věčnou slávu, mi vyprávěl, že když byl ještě mladý, tak se jednou, ale opravdu jednou trošičku překouřil. A to jenom proto, že se vsadil s babičkou, kdo vydrží víc. Aha, a jak to jako poznal? Jednoduše, když se překouřil, viděl zpívajícího Alcavana Alvíra Miguela Gumara. Já jsem ještě nikdy nic takového neviděl. Jo, kdybych viděl, poznám, že mám dost. Co to jako je? Alcaban Al-Iram Kitalan? Nevím, jak se to řekne vaším jazykem. Taková ta chlupatá, kousavá vodní havěť. Prostě Alcabana Al-Iram Kitalan Humal. Tak co? Už jste viděl Alcabana? Toho jen tak neuvidím. Ano, prosím? Tady agent Pankrác. Potřebujeme pomoc. Slyším vás, mluvte. Potřeboval bych, abyste mi sem poslali Bobra Chozého. A kde ho máme hledat? Nachází se v Praze u předsedy organizace Green War Vratislava Samoleje. Bude nutný zásah ozbrojené jednotky? Myslím, že ne. Řekněte Samolejovi, že Pankrác potřebuje Chozého a že mu ho zase vrátí. Dobře, zařídím to. Končím. Koukám, že Bobr už je tady. To byla přímo expresní dodávka. Vypadá to, že ho schodili z letadla. Krucinál, ten Bobr je tuhej. To jsou volové na tom ústředí. Zřejmě ho zabil ten pád. Tomu nemohli dát aspoň padat. To bude mít Samolej radost.
Poznámka pro všechny ochránce zvířat. Můžete být klidní, ten bobr se určitě netrápil, ten pád ho zabil velmi rychle. I když mě tak napadá, možná se udusil v té krabici už při převozu. Ne, to ne, určitě tam mohl dejchat. Možná se sice dusil celou cestu, ale určitě ji přežil. Ne, zabil ho určitě ten pád. Al-Kaban al-Iran Kitalan Humar. Sakra, toho to nějak vzalo, teď ten bobr tolik nesmrdí. Ten je zhulenej, to je síla. Opiová dýmka. To je materiál, tohleto. Nějak se mi z toho začíná motat hlava. No vida, a je klid. Ta je sfetovaná, no to je hrůza. Tyhle ty feťáci nás snad jednou zabijou. V téhle zemi by si tam doklady schoval jenom blázen. Má je určitě u sebe. Haló, je vám něco? No, proč si myslíte, že sedím na záchodě? Jistě, že mě. Mám úkladici. Mimochodem, vy jste kdo? Já jsem pokojová služba. Poslal mě majitel, jestli něco nepotřebujete. Jo, bodnul bych spůj, a už nejste. Tak co, pane, jak vám je? Už jsem ti jednou říkal, abys mě nechal na pokoji, tak to laskavě udělej a vypadni. Naloukal jsem se, Helia. Já srandovně mluvím. Bagr tele lenin. Drahoušku, tobě něco je. No, asi jsem i ty úplavici. Ježiš, to snad není nejší. Asi to asi vyskavu, no. Dej do místních novin, že já vyměrním zajímavou chorobu s nadvěznou rýmu. Značka, nos ještě odřený nemám. Víš, nechci být dotěrná, ale určitě jsi se nakazil, když jsi pil to nehygienické víno. Tak co by scházelo? Já se tady svými bolesti jen v hlubě a nejradši bych umřel. A ty mi tady budeš kázat o hygieně. Musím. Kolikrát jsem ti to už říkala. Tak na to jsem se těšil celý den, že mi budeš kázat. Drahý, nemluv se mnou tímhle tónem. Za tu úplavici si můžeš sám. Za tebe si můžu sám. Ježiš, kolikrát mi rodiče říkali, abych se na tebe vykašlal. A já je neposlech. Já to s tebou myslím dobře. A ty jsi takový protivný. Tak si to pojď se mnou vyměnit. A co se týká protivnosti, ty jsi protivná pořád. Poklade, jsem celá vyčerpaná a malátná. Nijak si nemůžu vzpomenout, kde jsou klíče, pasy a doklady od vozidla. Ty nejsi ospalá a malátná, zase si to zapomněla. Dávala si je přeci do nočního stolku.
Máš pravdu, já na to úplně zapomněl. Totiž zapomněla. Ale teď je mám stejně já. A můžeš mi je dát. Na co je potřebuješ? Ty chceš někam jet? Musíš se pořád tak podezřívavě vyptávat. Podej mi a je to. Já se ženil. Tak tady jsou klíčky. Tady máš pasy. No a tady jsou papíry od auta. Co je to za papír? Co to má být? Ježiš, já vůbec. No, to totiž přišlo to včera večer. Je to pověření pro vstup do všech jaderných zařízení na iráckém území. Aha, a proč si mi to neřekl? No, protože se sneptal. Ne, protože jsi zapomněl, pane dokonalý, je to tak. Já mě špatný. Neschovávej se za uplavici, zbabělče, a odpověz. No dobře. Zapomněl jsem ti to říct, spokojená. Teď už ano. Tak co, zlato, jak ti je? Pořád zle. Asi tu umřu, pane bože. Hlavně, ať tu neumřu. V téhle zemi by si tam doklady schoval jenom blázen. Má je určitě u sebe. Ta je sfetovaná, no to je hrůza. Tyhle ty feťáci nás snad jednou zabijou. Tady je pověření. V pořádku. Můžete kdykoliv projet. Tak můžeme jet. Jsem dobrý, co? Jo, úžasný. Jak se ti to podařilo? Vopi. Cože? Vopijákoval jsem tu inspektorku. Doufám, že to není to, co si myslím. Jo. Přiotrávil jsem jí opiem a pak jsem jim prošmejdil pokoj. Nebylo to, pankráci, to, co jsem si myslela? Naštěstí. A co jsi myslela, Mucová? To teď nechme stranou. Máš klíčky od toho auta? No jasně. Ty jsem tam vzal taky. Tak sedej a jedem. No ty jsi to teda vymňouk. Jak se tam teď dostaneme? Pěšky. Jdeme, musíme zmizet. Jdeme? Ty jsi se zbláznil. Víš, jak je to ještě daleko? Navíc mě hrozně bolí hlava. Mám snad otřes mozku. Je nějaká natekla, já si šáhnu. Ať tě to ani nenapadne. Tak nevím. Asi tu budeš muset zůstat a já se pokusím splnit úkol. Potom se pro tebe vrátím. Snad ti budu moct nějak pomoct, ale nevím jak. Ta hlava bolí fakt strašně. Tak co? Co hlava? Ještě bolí. Jako čert. Sakra, není tu signál. No jo, to mě mohlo hned napadnout. Jsme v Iráku. Pochybuju, že tu mají operátora. Ty jsi ale krásná kočička.
Sakra, ta kočka je snad hlídací. Zmiz ty, mrcho jedna prašivá. Bruska na broušení a pilování. Aha, co pak to tu máme? Nějaký pochybný přístrojek, vrtačku, francouzák a geologické kladívko. Jsem zvědavej, co s tímhletím pořídím. To jsem ten džip pěkně zřídil. Zneškodnit bezpečnostní systém, to chce talent. A ten já mám. Už si s tím nebudu radši hrát. Bucová by mě mohla mít za blázna. To je divný, motor jede, ale bruska se netočí. Radši to zasvipnu. Hezký kolo. Na tom by se dalo dojet na místo určení. Je ale bohužel přikšírovaný docela masivním řetězem. Masivní řetěz. Řetěz jsem sice odvrtal, ale zbyl kus na zadním kole. Bál jsem se, že bych si vrtnul do pneumatiky. Jak se toho kusu řetězu jen zbavit? Na chvilku si ten řetěz půjčím. Konečně to běhá. Já věděl, že to zprovozní. A je to. No takhle mi to akorát ubrousí ruce. Tomu jízdnímu kolu evidentně něco chybí. A řetěz je na svém místě. Tak jedem, doufám, že se na té irácké rachotině udržím. Orientální bazar, musím si hlídat kapsy. Věšák na různé věci. Krásný mahagonový zrcadlo. To raději ne, nebudu riskovat, že mě ten prodavač uvidí. Nebudu riskovat, uvidí mě a ještě řekne, že kradu. Dobrý den. Koukám, že tu máte moc fajnový věcičky. Momentiček, madam, hned jsem u vás. No to bych řekl, pán je opravdu znalec. Tady bušelí jak pro odalisku, zde prosím vodní dýmka jak pro šejka a to nejlepší jsem si nechal nakonec. Aromatická lampa, pocházející ze 7. století. Temané zlato, vykládaná perletí, nádhera, račte se podívat, vážený. Po zapálení si budete připadat jako v ráji.
Tolik pěkných věcí, hlavně ten mušinec, nebo jak jste to říkal. To je opravdu, to je fakt paráda. Já si to rozmyslím. Rozmýšlejte, ale abyste nepřemyslel. Tyhle krásné věci zde nebudou věčně. Troufám si dokonce tvrdit, že zde budou jen velmi krátce. Ale ukecal jste mi. Já bych koupil třeba... Tak moment, já tu byla první, pane prodavači. Já si vyprošuji, abyste se věnoval tomuto individuum. Tak, nebo si ty šatičky nekoupím a vy nedostanete nic. Pardon, madam, hned jsem u vás. Nesmíte se zlobit, ale madam tu opravdu byla první. Jakmile odejde, hned se vám budu věnovat. Pane prodavači, necháme to tedy na 30 dolarech? Při prorokově vousu vždyť mě ožebračíte. Mám 8 malých dětí, 8. Já je nějak musím nasytit. To nemůžete chudákovi udělat. 50 a přidám putřenku. Dobře, ale přidejte ještě kabel. Madam, za takovou cenu to nemohu tomu krokodýlovi udělat. 60. Tak to vypadá na dlouho. No, to je mi náhodička, slečna Boříšková. Jak pak se máte? Vy jste kdo? Vůbec vás neznám. Stačí, abych řekla slovo a můj sluha vás zpráská. Tak to slovo neříkejte. Známe se z New Yorku. Já jsem Pankrát a pátrám po vašem příteli Jägerovi. To si snad pamatujete, ne? A bylo to kdy? Nevím, asi tak před 5 dněma. Tak to není možné. Víte, já byla asi před půl rokem unesena. Na trhu s otroky mě prodali druharému šejka Omara a teď jsem u něj první favoritkou. Vy s ním jezdíte na kole? Tak jedno mám, značka Ukrajina. Ale to je divný, já s váma fakt před 5 dněma mluvil. Opravdu netuším, s kým jste mluvil, ale se mnou to rozhodně nebylo. Tak teda ne, když to říkáte, však já tomu přijdu na klohu. A k Jägerovi se vrátit nechcete? Proč, když mám Omara? Ten je rozhodně bohatší než nějaký hokejista. A teď mě omluvte, musím si koupit nové šaty. Nejlepší by pro vás byly císařovi. To si dejte říct. Opravdu? Máte císařovi šaty? Nemáte? Nevadí. Kolik chcete za ty? $100, madam. Zbláznil jste se? Tolik za šaty? Tak to vypadá, že už mi nic neřekne. Slečno. Hele, madam ti řekla, abys neobtěžoval, takže zařaď svátečku. Hele, zdá se mi, jako by ti něco chybělo. Ty pse, já ti ukážu. Já bych řekl, že neukážeš, zatím se měj pípale. Tak jak to jde? Pane, prosím, neobtěžujte mě, já jsem ve službě. Yes. Tak tady teda nebudu. Okení Římsa. Co to slyším? Vy něco slyšíte? Právě že neslyším. Já myslel, že vy jste vyvolávač a budete křičet. Vyvolávač jsem, ale už nevyvolávám. Aha, a smím jako vědět proč. To jako byste byl hokejista a nehrál hokej. Vy máte divná přirovnání. Nevyvolávám, protože ztrácím víru. Ale od nás odvrátil svou tvář. No jo, taková nepřízeň zamrzí. A neměl byste to být zrovna vy, kdo v ostatní vlastně povzbuzuje? Měl, to máte pravdu, ale nemohu, prostě nemohu. Podívejte se na mešitu za mnou, svátostánek, symbol naší víry. Američané se z ní udělali cvičný terč, ale nezabránil tomu, aby se aspoň občas netrefili. Tak to je fakt blbý. Víte, já jsem turista
A jsem tady s manželkou. Ona by vás ráda slyšela hulákat, jo? Aby jako měla co vyprávět kamarádkám. Kolik by stálo, abyste aspoň jednou něco zahulákal? Peníze, co znamenají pro pravého muslima. Snad jít někdy by Allah ukázat, že stojí za mnou. To bude blbý. Za váma stojí jenom nějaká babka a ta jako Allah rozhodně nevypadá. Myslel jsem to samozřejmě obrazně. A nemohl byste být trošku konkrétní? Ano, podívejte se na mešitu. Za mnou svatostánek, symbol naší víry, to už tady bylo. A pak se podívejte na kavárna na náměstí. Tu jsem viděl, docela pěkná. A při největšímu bezvěrci v kraji, možná i v zemi. A viděl jste snad, že by Američané trefili? Allah nad ním drží ochranu ruku, to je jasné. Dobře, ale co mám teda jako udělat? Ví asi nic. Pokud by Američané zničili kavárnu, byl bych ochoten uznat, že Allah nechrání nehodné. Pak bych začal znovu kázat. Dobrá kaž na půdu, vás je radost mít za souseda. Sakra, co s tím, kdyby tady tak byla Mucová, ta by mi jistě poradila. Tak co? Stále ztrácíte víru? Stále. Přeji dobrého dne. Dobrý den, jmenuji se Ahmed ibn Raut, jsem velitelem této základny. Co chceš, jaure? Trochu slušnosti, vašnosto. Jsem agent, totiž inspektor OSN a přišel jsem se vám podívat na zoubek. Mně tak rychle. Napřed váš pas, že jste opravdu inspektor OSN. Tady je. Inspektor jste? Ale když ještě potvrzení, které vás opravňuje ke vstupu na základnu. No jistě, tady ho máte. Kontrola se ale má uskutečnit až za 3 dny, takže zatím inšallah. A nemohl byste přimhouřit laskavě očičko? Můžete mi sdělit jeden dobrý důvod, proč bych to měl udělat? Jsem muslim, teda ještě nejsem, ale chci jim bejt. Cože? Vy jste říkal, že mám říct jeden dobrý důvod. Já bych řekl, že tohle dobrý důvod je, ne? No, zdouře na pravověrného. No, tak. I takové věci se dějí. Chvála Allahovi. Jenže, co když mě chcete podvést? To bych si nedovolil. Dokažte to. A jak? Nevím, vaše věc. Něco si vymyslete. Tak jak se vede? Ale jde to. Kam si myslíš, že jdeš, Javre? Já jenom... Ať už tě u těch dveří nevidím. Horkej písek. Toho je tu všude dost. Konečně zpátky. Jezdím jako drak. Čau, Mucová. Nazdar. Tak jak to vypadá? Myslím, že jsme v háji. Představ si, co si ten chlap vymyslel. Jaký chlap? No, ten vyvoláváč. Prej se od něj odvrátil Allah, protože Američani vždycky trefějí mešitu a nikdy kavárnu. Proboha, proč kavárnu? No, patří totiž místnímu bezvěrci a
Vyvolávač mu nemůže přijít na jméno. Já bych řekl, že to můžem zabalit. Dobře, ale co chce po tobě? Teď to říkám celou dobu. Dokud Alláh nepotrestá nevěřícího kavárníka, což nejspíš znamená, dokud Američani netrefějí kavárnu, nebude se se mnou bavit. Trefit kavárnu? To by šlo zařídit. Zde Dudy, příjem. Tady Rudý pes, letadlová loď Výmit. Toto je tajná frekvence, identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy. Ano, ověřeno. Co pro vás mohu udělat? Scháním kapitána Wilkinsona. Hned vás přepojím, je ve vzduchu. Tady Kanec, kdo je to? Ale kocourku, do éteru by ses takhle projevovat nemusel. Ale, jsi to ty? Ale jistě. Kocourku, něco bych od tebe potřebovala. Ještě chceš stále vidět svou kočičku? Samozřejmě, že bych tě chtěl vidět. Co teda potřebuješ? Musím to probrat s kolegyní. Hned jak budu vědět podrobnosti, ozvu se. Díky. Končím. Tak, pan Kráci, můžem provést nálet. Jediné, co potřebujem, je zaměřit cíl. Aha, a jak to provedem? Koukala jsem, že v kufru toho čípu, co ho naboural, je laserový zaměřovač. Věc, kterou přesně potřebujeme. Je potřeba ho někam umístit a laserový paprsek namířit na určený cíl. Aha, tak to byl ten tajemný přístrojek, co jsem ho našel v kufru. A co když to namířím blbě? No to nesmíš. Až ho namíříš, přijď za mnou a dokonáme spolu to tvojí vzkaz. Teda Mucová, ty jsi třída. Ani se tomu Kancovi nedivím. Hele, nech si toho a mazej namířit ten zaměřovač. Tak co Kanec? Hele, pan Kráci, neštvi mě s tím Kancem. Už si namířil ten zaměřovač. Pracuju na to. Krucinál, ta fontána tomu vadí, to snad není možný. Takhle tomu sice nevadí fontána, ale zase to míří úplně jinak než má. Teď už ten paprsek ukazuje na tu hospodu. Doufám, že to takhle přes to zrcadlo bude fungovat. Konečně zpátky. Jezdím jako drak. Tak, cíl je zaměřen. Můžeš volat Kance. Zde Dudy, příjem. Tady Rudý pes, letadlová loď Týmit, identifikujte se. Tady úderná skupina Dudy, potřebuji mluvit s kapitánem Wilkinsonem. Hned vás přepojím. Tady Kanec, kdo je to? To jsem já. Potřebuji, aby si okamžitě provedl nálet na cíl. Zaměřený zaměřovačem B98, sériového čísla BH8995, 4, 5, V, 53. Tak moment, co to po mně chceš, to nemůžu udělat. Ale kocourku, chceš přece, abychom se zase viděli? No to bych moc rád. No vidíš, tak shoď náklad, který tě tak tíží. Pak se zase.
tak. No jo, já to tam teda švihnu. Mně je to jedno. Sakra, my jsme vytloukli hospodu nebo co? Jako by nestačila ta lanovka v Itálii. To je teda průser. Omyl. Hrdinský čin. Jednalo se o základnu arabských teroristů a ty jsi ji zničil. Bravo, kocourku. Hlavně, že máš radost. Kavec končí. U mě si skončil už dávno, čuňáku. Pankráci, pokračuj v plnění úkolu. Tak co? Co hlava? Ještě bolí. Jako čert. No, tady to teda vypadá. Co se to tady stalo, pane? Ještě před chvílí tady byla taková pěkná kavárnička. Byla, už není. Ty Američani se tam zbláznili, ještě štěstí, že netrefili můj krám. Když jsme u vašeho krámu, chci se zeptat, co by stála ta lampa, co tu máte na stolku? Ta bohužel není na prodej, pane. Tak co? Viděl jste tu krásnou explozi? Ano, viděl. Byla to krása. Páčí mu to, než na bohovi. No a co bude s tím kázáním? Jistě, hned začnu. Tak se mi zdá, že na té vaší víře přece jenom něco je. Nemohl bych se taky stát muslimem. Tak to byste nemohl. V otázkách víry neznám, bratra, jsem naprosto nekompromisní. A co takhle malej dáreček? Ten by vás snad mohl obměkčit, co říkáte? Malý dáreček nikdy. Přines ty velký dár a možná se dohodneme. A co by to tak jako mělo být? Snažte se a jak jsem říkal, musí to být skutečně něco extra. Tak co? Jak jde kázání? Jako vždy, skvěle. Allah je velký. To by mohlo fungovat jako prášky na spaní. Funguje to. Teď už tu lampu potřebovat nebudeš. Za to mě by se mohla hodit. Donesem vám jednu super lampu. Ten pán tvrdil, než jsem si ji od něj koupil, že je ohromně cená. A měl pravdu. Je v skutku nádherná. Za to si opravdu zasloužíte odměnu. Vždy je osvědčení, že jste pravým věrným muslimem. Tak díky. Ještě moment. Co kdybyste se postaral o tu naši mešitu? Jak postaral? Kdybyste sihnal peníze na její opravu, tak bych si vám pochopitelně revanšoval.
A co byste mi jako nabídnul? Pojďte blíž, já vám to pošeptám. Jste bez pochyby velmi schopný. Jestli dokážete upravit mešitu, vezmu vás i vaši manželku do Meky. No skvělý. Já to proberu s manželkou a pak vám přijdu říct. Rychle pryč tohle smrdí. Mám tady osvědčení o tom, že jsem pravý muslim. Tak co tomu říkáte? Pojď na má prsa, bratře. Odpust malou věrnému, že tě celou tu dobu tak urážel. To je v pořádku. Už jsem na to dávno zapomněl. Mů, jak jsi velkorysý. Něco ti prozradím, bratře, chceš? U na to bývala raketová základna ještě před rokem. Pícha našeho arzenálu šípala hovy pomsty. Jenže před rokem toto obsadili tajní a představ si, co z toho klenotu udělali. To fakt netuším. Odporný zimní stadion. No, to je nevídaný. A co potom ty hromady čpavku? Jak to, že se neskončil s dodávkama a ještě se zvýšili? Protože ho ti bastardi místo do raket používali na chlazení ledu. No a když si vezmeš, jak je tu vetro, to byly tuny a tuny. Mám nápad, jak vyšplouchnem Američany. Já budu tu základnu pořád líst jako raketovou základnu a oni na ní budou, když tak zbytečně, plejtvat rakety. Geniální, to je prostě geniální. Tak a teď se budu podívat dolů na tu hnusotu. Neboj se, Ibrahime. Já mám taky korekce. Zjistím, co tam bylo za rakety a pak ti je sem dodám. Neříkej, úžasné. Allahu děkuji, že jsi mi dovolil se dožít tohoto dne. Ledová plocha na raketový základně. Na co jim to proboha může být? Někdo tady nechal hokejistickou přilbu. Cedule zaměřená proti USA. A hele, je tu nějaký tlačítko. Co ho zkusit stisknout? Je tu nějaký displej s kódovými tlačítky. Tak už to mám skoro v kupě. Akorát mi řekni, jak se to tady jmenuje, abych věděl, kam mám poslat ty rakety. Základna se jmenuje Boží pěst a její pořadové číslo je 432. To dřív něco znamenalo. Jenže co tady nemám rakety, ale led. Může se na mě vytahovat každý blbeček. Opravdu? Třeba kdo? No třeba plukovník Malik ze sousední základny číslo 847. To je ale neřád. Píšu si 847. Já mu udělám inspekci, na jakou do smrti nezapomene. Zdravím, bratře. Salam aleikum, bratře. Helma je plná žhavého pouštního písku.
zkusíme naťukat kód od velitele a uvidíme. Novida. Je tady nějaký poklop, ale je celý zamrzlej. Hele, už to roztává. A poklop je otevřený. Pěkně utajená posilovna. Tady ze sebe ty místní šikulové dělají bobuláky. Fuj, takovej humus, na to teda šát nebudu. Ty dveře jsou zamčený. Byl tam akorát kotouč od činky. V té skřínce už nic zajímavého není. Nevidím tu žádné uchopítko, ani zámek. Asi se ta skřínka otevírá nějakým tajným způsobem. Terč. Je to součást trenažéru, co testuje sílu úderu. Na téhle ploše se leží na zádech a posiluje. Sem se dává zátěž. Nic moc rána. Pořád je to ještě malá rána, co bych tam tak ještě dal? No, tak co se dá dělat? Prostě ji potřebuju. To je chytrý. Dokud nenastříleli svoje, tak domů nešli. Byli tam jen nějaký klíče. Už tam nic zajímavého není. No, tady je bordel jak u mě doma. Co pak to tu máme? Kalendář. Schůzka na záchodech u kavárny je v úterý v 5. To už nestihnu. Ale mohl bych se aspoň na ty záchody zajít podívat a obhlídnout terén, třeba najdu něco podezřelého. A pak je tady připíchnutá letenka
Bagdád, New York, neděle ráno. To by mě zajímalo, pro koho je. Tady je ale fakt strašný smrad, nedá se nic dělat. V rámci vyšetřování to nějak vydrží. Cihla, je jich tu docela dost. Úplně mrtvá schránka, už i smrdí. Je tady prázdná láhev vodky a v ní nějaký papírek. Je na něm něco napsáno. Už tady končím, vracím se zpět domů, ale pokud to stihnete, rád bych ještě jednou naplnil láhev. Váš Ivan Alexejevič Santusov. Aha, takže vědátor kšeftoval s kavárníkem, protože jinak se k chlastu nemohl dostat a ta letenka do New Yorku je pro někoho jinýho. Je pro koho? Pro Chobota? Jägera nebo někoho dalšího, koho nezná? Fakt záhada. Ale tady to nevyřeším. Zbalím Mucovou a taky se vrátím domů. Snad mi někdo v té slavné CIA poradí. Tak co pak pro mě máte, pankráci? Říkala mi agentka Mucová, že jste rozvědčík, jakých se už moc nerodí. Je to celý nějaký zamotaný, doktore. Našel jsem vzkaz na záchodcích jedné kavárny, ze kterého jsem vydedukoval, že vědec, který tam něco dělal s hokejistou Jägerem, se vrací domů. Taky jsem našel zabukovanou letenku do New Yorku na neděli. Ano, i to mi agentka Mucová říkala. Jenže dneska je čtvrtek a byl by hřích ty 4 dny promarnit. Ten vzkaz jste nepřivezl? Bohužel, byl úplně zničený od toho, jak bouchly ty... Ty s těma... Vy myslíte pisoáry? Jo, tyhle ty piso... Co? No, už vím, mušle, tak jak ty dostali zásah, tak se to skoro nedalo přečíst. Jakou řečí byl ten vzkaz psán? Rusky, ne? Ještě poznám azbuku. I když je to pár let, co jsem... No, vlastně azbukou. Toho jsem se bál, pankráci. Ruští vědci si často nechají dobře zaplatit a pracují pro nějakou cizí mocnost. A zrovna Irák. Já myslím, že je to důležitá stopa. Myslíte? Ruští vědci, kteří pracují pro Blízký východ, se rekrutují výhradně z tajného střediska Čurila Plenkovič na Sibiři. Myslím, že náš vědec také pocházel odtamtud. No a co teď? Pochopitelně tajná mise na Sibiř. Naschledanou, já jdu hledat svoji hokejku. S tajnýma misema už jsem skončil. Pankráci, vy jste to nepochopil. Mise na Blízkém východě skončila. Proč mi to říkáte, doktore? Já vím, teď jsem z ní přece přijel. Nemyslím tu vaši, ale mise toho vědce. Ať pomáhal Iráku s čímkoliv,
už to skončilo a on se vrací domů. Udělal, co měl, a Irák je připraven, ať už se jedná o cokoliv. Jinak by ho přeci neposílali domů. Jedině na Sibiři se můžeme dozvědět, o co šlo. A vědec je důležitý i pro vás, protože jedině od něj se dozvíte, co má s celou věcí společného ten váš hokejista a kde je. Vy to umíte tak pěkně podat, doktore, že by vám člověk občas i uvěřil. Říkám ne, konec, zvonec, nikam nejedu. Na to máte pochopitelně právo, ale jak se říká, s plným žaludkem se lépe přemýšlí. Račte na malé občerstvení. Tlabanec po takový době? Tak jo, jdu s váma něco zakousnout a pak se uvidí.